Ty jsi skurvená legenda, vole. Nový video o Megle. To byl Caesar, kámo. To byl ten čurák. Ahoj. Je moc nejdej to. Opravdu, ty vole. Co je? Ty vole, ty vole, večer na ty vole, tady na Megle, jak mě fakt mrne. Ty vole, hraješ si na drillaře do píči, vole. Sundej tu teplou kombinézu, vole. Sundej tu teplou kombinézu. Tak jsem si koupil tech freeze, no. Tak jsem si koupil tech freeze. Tak nejsem socka jako ty, no. Bych chodil nějaký, vole, no name značky, které se nechci. Sundej si tu teplou kombinézu, vole. A ostříhej tu ofinku, ty. Ostříhej tu ofinku, ty. Držu, mám to v plánu, není a Barbara, chápeš, vole? Neskipuj. Já jsem se lekla. Já jsem se lekl, že mě skipneš. Ne. Protože mě všichni skipujou. A zaspíváš Mele něco a máš hezkou kačenku. Děkuju a zaspívám ti Mele rád. Co si bys chtěla slyšet spíš? Já nevím, co zpíváš. Podvod nebo pocity? Podvod. Oh shit, to je ta horší varianta, protože ten refrén nebudu hrát, protože ho neumím. Tak dej pocity. Ty mám taky. Dobře, tak dáme pocity. Z posledních pocitů poskládám ještě jednu úžasnou chvíli. Je to tím, že jsi tu. Možná tím, že kdysi jsme byli ty a já, my dva, dvě nahý těla, tak neříkej, že jinak si to chtěla, tak neříkej, neříkej, neříkej mi nic. Ptala ses do noci, z čeho nic, moje platonická láska, unaven bezmocný. Usíná vedle tebe, něco ve mně praská, hraní probuzení a slova o štěstí, neboj se, to nic není. Pohled na okouzlení a prázdný náměstí na znamení. To bylo hezký. Děkuji. To bylo hezký. Děkuji velice. Ok. Mám otázku ještě. Ano. Možná, úplně možná natáčím na YouTube a hodilo by se mi do videa. A tady. A tak to je v pohodě, to je v chillu, že? Jestli je to v chillu, jako to tam dát. Mně to je jedno, ale jestli tam budu mít nějaký divný výraz a bude někdo na mě pohalekat, tak tě kuchnu. Ok. Jo, dobré. Já bych možná ocenil kuchnutí, ale dobře. Jo, tak to mám rád tvrdě, víš co? Tohle tam ale dávat nebudeš. Nebudu. Dobrý. Aspoň, že tak. To byl vtip, samozřejmě. Já vím. Já... Fakt? Počkej. A dost. Dobře, ještě mám jednu otázku. No. Dáš mi Instagram? Dám ti Instagram. Ale... Tak já asi jdu dál, jestli nechceš ještě něco zahrát. Dobrý. Ale děkuju. Tak jo, dobré. Tak čau. Tak jo, papa. To vole. No jak já, na to balíš mámy, ty vole. Třeba mojí mámu, vole, bys byla na to vážně. No, jí zavolej. Ne, vole, ta už... Zavolej, vole, budu tvůj táta. Ne, to pořád jsi mladší jak já, takže nebudeš můj fotr. Kolik ti je, vole? Kolik je tobě? Kolik je tobě? Kolik je tobě? Mně je 19, ty kokoty. Není ti 19. Je mi 19, akorát tak vypadám mladý, vole. Jsi starší. No vidíš, můžu ti dělat tátu, vole. Já nechci, já mám tátu, ale dobrýho. No, budeš mít lepšího. Nechci. Můj foto hraje tanky, kámo, a... Okej, okay, to uznávám. Je mi 17, je to úplně jedno. No vole, nemůžeš. Tento rok mi bylo 18. No, mně bude 20, do piči. To už jsi starý fotr. No, tvůj fotr. Zavolej maminku, vole. Já mojí mámě bude 50. Okej, okay, dobře, nevolej maminku. Nesíle. Ale právě máma má hot, to říká jakoby, ale... No, tak zavolej maminku. Mně se moje máma nelíbí teda. To je dobře, ty kde to jde. Ty jsi skurvená legenda, vole. Tak samozřejmě. No ale... Tohle pak... není vhodný na YouTube, I guess. Pak kdy... Ty to točíš na YouTube, jo? Ale pak...
pak, když prostě tu holku naučíš a vycvičíš ji jako draka. Proto jde černé vlásky, vole. No nemusí, může by byl nějaký drak, píčo. Se draku je hodně, vole. To já jdu radši dál, vole. No, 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 já si to chci povídat. Mě to taky baví, ale... To je jediný normální člověk, kdo píče, nejsou žení kokoti. Signál třeba zpívají. Ty vole, to tak zase neumím. A nebo takovou tu znělku, Rádio Jizera, to třeba udělej. Jsi z nějaký prdele, že tam máš Rádio Jizera, ne? Nebo Jizery. Zahraju ti nejlepší songu. Moje holka je nějaká divná, má na sobě obojek a chodí po čtyřech. A ukazuje S, já jsem tam jak pes. Poho, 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 chci jí mít nahoře pes. Baby, ty seš hafo, baby, chci tě hafo, baby, ty seš hafo, baby, tak a teď to switchí na Patrika ICL a pojď, vole, hafo, ha, píčo. Hafo, ha, a jo, to... Miluju být hafo, ha, super, ha, generál, to prostě znáš, ne? Znám, ale neumím. To tak zaspívej něco, co umíš, fakt tvůj pík. Pík tvojí kariéry, ty vole. To kluse na moji mámu. Tak jí zavolej, ale. A ona spí, vole, když ale jí zbudím, pičo, tak mě zdrosko. Bude spát se mnou, vole. Ne, vole, fotr hraje tanky vedle ní, kámo, nemůžu prostě. To nejde, vole. On si vídá, vole, on to prostě to je drak jeho. No, jeho noční běs, vole. Strčí rohlík. Ty vole, počkej, prostě. Manželova teta nám vykládala, že když šla mamince 85 na návštěvu, tak babka měla zamčeno a klíč v zámku a zevřeme se ozývalo sténání. Bouchala volala, že se volá hasiče, v tom byla babka v županu, celá uřícená a nějaký týpek rychlostí světla vyrazil ze dveří, pryč. Z babky vylezlo, že si platí mladíka, aby jí chodil píglovat, ty pičo. No vidíš, tvůj dream job, kámo. Tvůj dream job. Nebudu pinglovat starý kundy. Vem si, jak to musí vypadat, ty vole. Si je vycvičíš, nechci. Tohle je konec videa. Dej like, odběr, follow na IG.